vybombardovaných baráků. Garáže zhořely, protější bytovku vyzdobil zbloudilý dělostřelecký granát dírou zívající přes tři patra. Míříme k domu, který také utrpěl své. Vybité okna, částečně zdemolovaná střecha. Říkám si, může tady vůbec ještě někdo bydlet? Vstupujeme do bytu, kde se evidentně netopí. Přežít se dá jen v jednom z pokojů, který malý ohřívač vytápí na jakž tak snesitelnou teplotu. Na posteli sedí drobná stařenka, vítající nás nadšeným, rozářeným úsměvem. Bydlí tu sama, nemůže chodit a tak celý den sedí na svém rozkládacím gauči. Je naprosto odkázaná na pomoc sousedů, kteří mají svého vlastního trápení až nad hlavu. Čas od času ale přijdou, donesou jí jídlo, pomůžou umýt se a na chvíli s ní posedí u čaje. Na tomto gauči seděla také během nedávného bombardování. Rozlítla se okna, smrtící střepiny ji těsně míjely a zarývaly se do peřin všude okolo. Šup, šup, ohmatala jsem se, jestli jsem ještě živá, vypráví svým nezaměnitelným způsobem paní Lidie. Slyšela křik a cítila kouř. Měla strach, aby sama opuštěná neuhořela. A tak volala směrem k pohybujícím se stínům na ulici. Hoříme? Nebojte se, babičko, váš dům nehoří, uklidňoval jí hlas zvenčí. Velmi smutný podzim života, co říkáte? Tolik nespravedlnosti, tolik utrpení. A přesto je paní Lidie neustále dobře naladěna. Možná i proto k ní sousedi tak rádi chodí. Každá sebekratší návštěva je pro ní svátkem. I nás pohostila starými, tvrdými sušenkami a u čaje s námi živě diskutovala. Hodně se směje, žádné stěžování, ani stopa po nějaké hořkosti. S vědomím, že mnozí lidé zatrpknou, aniž by zakusili polovinu těžkostí, kterým ona musí čelit každý den, jsme se opatrně zeptali na její vztah s Bohem. Celá se rozářila a se slzami v očích reagovala. Jak bych ho mohla nemilovat? Vždyť tady stále jsem jen díky jeho lásce. Vždycky, když se mi chce kvůli něčemu remcat, vzpomenu si na lidi. Jen my sami rozhodujeme, jakýma očima se díváme na svět kolem nás a na svůj vlastní život. Necháme se pohltit trápením a těžkostmi, anebo se soustředíme na chvíle radosti a štěstí. Přemýšlel nad tím i autor biblické knihy Kazatel. Jdi, jez v radosti svůj chléb a pij v dobrém rozmaru své víno, protože Bůh dávno našel zalíbení ve tvém díle. Ať je tvé roucho v každé době bílé a na tvé hlavě ať není nedostatek oleje. Užívej života se ženou, kterou jsi zamiloval po všechny dny tvého marného života, které ti Bůh dal pod sluncem, všechny dny tvé marnosti, protože to je tvůj poděl ze života a ze tvé námahy, když se namáháš pod sluncem. Všechno, co se ti naskytne udělat, dělej celou svou silou, protože není žádná činnost, ani úmysl, ani poznání, ani moudrost v podsvětí, kam odcházíš. Autor této knihy, možná to byl moudrý král Šalamoun, se zamýšlí nad smyslem našeho pozemského pachtění, které častokrát končí mnohem dříve, než se naděje. Hledá moudrost, ale připadá mu to jako honička za větrem. A tak si začne užívat bohatství, žen a všech požitků, které si jen dokážete představit. Čím více rozkoše užívá, tím víc je z toho unavený. A tak se vrhne do práce a žije jenom pro ni, než si s hrůzou uvědomí, že výsledky svého lopocení jednou předá někomu, kdo je dost možná zničí. Zabývá se i nespravedlností, kterou vidí všude okolo a zjišťuje, že spravedlivý navzdory své spravedlnosti hyne a ničema je ve své špatnosti dlouho živ. Všechno to pozoruje a říká marnost nad marnost. Všechno je pomývé. Má vůbec cenu v lidském životě, který jako pára, co se za chvíli ztratí, má vůbec cenu o něco usilovat? Na co přišel? Ze všech těch vznešených a nádherných odpovědí o věčnosti a našem vztahu s Bohem jsem vybral jednu radu, která je možná nejpřízemnější ze všech. Nenech se znechutit. Buď jako Lidie. No, takhle úplně doslova to tam není, ale rozumíme si.
Nesoustřed se na to špatné, na to těžké, ale uprostřed všeho svého pachtění pod sluncem vytvoř místo pro radostný okamžik a nemiň ho, když přichází. Těš se na něj a když tě Pán Bůh jedním z nich překvapí, užij si ho naplno a ze vším všudy. I ten nejdrobnější důvod k radosti může být příležitostí k vděčné oslavě života, který ti Pán Bůh na chvíli propůjčil. Překvapení! Taková oslava může trvat třeba jen pár sekund. Je fascinující a že zázračné tyto okamžiky zaregistrovat. Není to ale jen o nenadálém překvapení. Radost není vždy automatická. Musíme jí jít naproti. Přemýšlejme, co dělá radost nám i našim blízkým. Usilujme, plánujme, těžme se, naplníme s Boží pomocí obyčejné šedé dny barvami. Ať je tvé roucho v každé době bílé a na tvé hlavě, ať není nedostatek oleje. Každý den se rozhodujeme, jestli se oblékneme do bílého slavnostního roucha a spolu s ním odějeme i sváteční náladu plnou očekávání, a nebo se oblékneme do smutečního. Znovu a znovu pomazání olejem veselí se rozhodujeme radovat se ze života, anebo zakabonění otravujeme vzduch nejenom sobě, ale i všem ostatním. Živému psu je lépe než mrtvému lvu. Psík Snoopy ze známého komiksu to prý komentoval slovy, nevím přesně, co to znamená, ale souhlasím s tím. Pes byl pohrdaným zvířetem, zatímco lev byl vznešený a opěvovaný. Možná si připadáš jako ten poslední pes, ale dokud dýcháš, tak žij. Uvědomění si pomývosti života nás všechny srovnává na stejnou čáru. Nemá nás vést k zoufalství anebo depresi, ale má nám umožnit, abychom co nejlépe využili svůj čas mezi živými. Znamená to tedy pořádně to nakopnout a proměnit svůj život v nikdy nekončící párty? Ne, to není dobrý nápad. Už ne, opravdu ne, ne. Hej, dost, stačí. Víte někdo, jak to zastavit? Kde to má nějaký... Přesně před těmito postoji nás kniha Kazatel od začátku varuje. Jeden moudrý muž k tomu poznamenává. Snaha o nepřetržitý požitek a nikdy nekončící rozkoš se může stát formou závislosti, která má náklady a důsledky podobné ostatním závislostem. Narkomani závislí na radosti si paradoxně užívají života čím dál tím méně, protože honbě za jeho požitky musí obětovat stále větší energii. Destruktivní životní styl, což? Je o to nebezpečnější, že většinou nedokážeme poznat, jak moc jsme mu propadli. Neměli bychom žít pro rozkoš a požitek. Měli bychom žít pro Boha. A náš život by především měla naplňovat služba jemu. Pavel o tom mluví v Koloským. Cokoliv děláte, dělejte z duše jako Pánu a ne lidem. Vždyť víte, že od Pána dostanete za odměnu dědictví. Pánu Kristu služte. Stejným extrémem jako požitkářství je ale na druhé straně askeze. Vyhledávání bolesti a odmítání potěšení nemá nic společného s biblickým pohledem na život křesťana. Od dob Augustina se však tento životní styl natrvalo usídlil v myšlení mnoha lidí jako ta nejvyšší cesta následování Krista. Apoštol Pavel nás však varuje, jak jsou tyto postoje nebezpečné. Působí sice zdáním moudrosti a vypadají plné pokory, ale ve skutečnosti slouží spíše k uspokojení vlastního ega. Pýcha, jak to zvládám, jak jsem dobrý, mě odvádí od Boha úplně stejně jako věčně neukojená touha po rozkoši. Někde mezi těmito dvěma extrémy tedy hledáme rovnováhu. Kazatel tvrdí, že velkou pomocí v udržení této rovnováhy je mít veselé srdce, anebo být v dobrém rozmaru. Navíc dodává, abychom si život užívali se ženou, kterou jsme si zamilovali.
Náš životní styl má zásadní vliv na naše nejbližší. Buď si vedle nás užívají života, anebo je strháváme do hlubin jedním či druhým extrémem, do kterého upadáme. Moc vám přeji, abyste vy tuto rovnováhu udrželi.